curva a parte. Kretem, protože mi řekl, jedeme, tak jsme jeli. No jedeme nějak, si vole, já nevím, kde je ta sjezdovka. Honzo, to nebude dobrý. Jsi kokote. Kámo, čum na to. Hrozný hovada. Honzo, ty vole, to není úplně v pořádku tohle, vole. Tady jsme kámo úplně hojdu. Tak jsme asi skončili právě, jo, jestli to není úplně zvětšený, tak já to jenom takhle ukážu. Honza Pánek chtěl být vždycky myslivec. To já jdu po trávě, ty vole!